Máš za sebou svůj první start na mistrovství světa. Stovka motýlkem, postupové místo do semifinále. Jsi spokojená s výsledkem? Jo, určitě jsem spokojená. Chtěla jsem se do toho semifinále dostat, takže mám radost. A věděla jsem, že musím jít ráno hodně rychle. Věděla jsem, že to nebude úplně osobák, ale chtěla jsem se držet s holkama, což se povedlo, takže mám radost. Tak první 50 byla docela volná, potom ta obrátka mě trošičku rozhodila, protože se mi moc nepovedla. Ale musím říct, že jsem do toho nedala úplně všechno a bylo to furt ráno, což známe všichni, že je trošičku pomalejší, takže si myslím, že odpoledne by to mohlo být o něco lepší.